Ale ze všeho nejpůsobivější je podle mě zámek Jezeří, který si v seriálové Pustině zahrál Pasťák. Ahoj, tady Plešatý. OK, tak teď už Plešatý hovado. Dneska vás vezmu na pár míst, kde se natáčel seriál HBO Pustina. No a začneme ve Vrbicích. Mně se seriál Pustina hrozně líbil, koukal jsem na něj, a to i z toho důvodu, že je to neskutečně výpravný seriál. I když ten děj probíhal na několika málo místech, prakticky vlastně na českopolském pomezí, pohraničí, tak se natáčel na hromadě míst v České republice. No a jedním z těch míst je právě Vrbice. Kdybyste do Vrbice, nebo do Vrbic, nevím, jak je to přesně, se chtěli vydat, pozor, Google vám ukáže nějaký Vrbice na Jižní Moravě. Ne, tyhle Vrbice jsou u Hořoviček a jsou vlastně kousek od hlavní silnice od Prahy na Karlovy Vary. Tak jdem na to. Tak, a už to tady vypadá jako v pustině trošku. Jinak já jsem tuhle vesnici objevil ještě dřív, než se objevila v seriálu Pustina, protože jsem o ní četl, že je to jako jedna z nejupuštěnějších vesnic u nás, jo, koukejte na to. Když jsem tady byl naposledy, což je asi tak 5-6 let zpátky, tak ten kostel byl v daleko horším stavu. Oni už ho teda postupně opravují, i když ta věžička pořád nevypadá úplně tak, jak by měla, ale už je teda v daleko lepším stavu. Dalo se jít dovnitř a byl poměrně zdevastovaný teda vevnitř. Tak to je fajn, že se tady něco děje. Tak, koukejte, tam je rozbořený dům tady. Tenhle taky nevypadá, že by byl úplně obydlený. Tak, co tady? Hele, tamhle jsou vymlácený okna, jo. Tak, no a tady, když pojedeme, tak je další vlastně opuštěný barák. Okolí mají nádherný, ta příroda je tady krásná. Ale koukej, tady dům bez střechy třeba, jo. Takže já si myslím, že moc příhodnějších míst v Česku, kde by se dala natáčet Pustina, momentálně není. Ve Vrbicích kdysi žilo 150 lidí, byly tady 3 obchody a škola pro 60 děcek. To se bavíme o 30. letech minulého století. A teď to tady vypadá takhle. Četl jsem nějaký rozhovory s místními a jsou to prostě patrioti. Nechtějí odtud, zůstanou a budou tady prostě žít. A jak dodávají, jak vymře naše generace, Vrbětice budou možná úplně bez lidí. Já tohle nechápu, já nemám kořeny, já prostě můžu žít tam, kde se mi líbí. Takže jako nějaký vztah je tady, prostě tohle místo, prostě je to hnusný, tak jdu pryč, ne? Tak co říkáte na Vrbice? A poznali jste nějaký místa z toho seriálu? Protože ono je to docela těžký. Oni se totiž filmaři právě záměrně snažili poskládat ty střípky z těch různých míst v České republice právě tak, aby dali dohromady atmosféru toho jednoho místa, právě té pustiny. No nic, pojedeme dál. Další místo, které si zahrálo v seriálu Pustina, je Hole. A o tom, že to pravděpodobně bude pustina, svědčí to, že jedeme do slepí. Možná je to anglicky a čte se to prostě hole. Glory hole. Ale tady je farma. To člověk nečekal, na co narazí pár minut jízdy autem od pražského Suchdola. Ale tak depresivně jako Vrbice, to tady na mě nepůsobí. Naopak, tohle je velice příjemný zákoutí. Přátelé, už jsme o tom mluvili, ale musím se vás zeptat ještě jednou. Taky jste takový, přátelé, skutečné, pravé, nefalšované autoturistiky?
tady turistiky, během níž ani nevylezete z auta, já to zbožňuju. Ale a tady už jsou i nějaký nový baráčky, takže tady se asi nenatáčelo. Mě vždycky překvapuje, že někdo chce na takovém místě bydlet. Žádný Starbucks, žádný Mekáč, pravděpodobně žádný dáme jídlo a Bůh ví, jestli sem vozí vůbec rohlík. A co když si večer zajít na pivo? Tohle by městský krysy prostě nepochopíme. Ale ze všeho nejpůsobivější je podle mě zámek Jezeří, který si v seriálové Pustině zahrál pasťák. Zámek Jezeří je jeden z největších zámků u nás. Na 9 podlažích je tady 244 pokojů. A co je zajímavý, stejně jako Karlovy Vary navštívil zámek Jezeří Ludwig van Beethoven, Casanova a nebo třeba Goethe. No a v posledních 10 letech třeba Prince Charles. Ale co je na zámku Jezeří ještě zajímavější je, že prakticky stojí na útesu. Zámek Jezeří se tyčí nad velkolomem, nad největším lomem na Mostecku, nad velkolomem Československé armády, který má rozlohu 2000 hektarů. Neumím si vůbec to číslo představit. A dočetl jsem se, že vlastně jeho hloubka je až 200 metrů pod původním terénem. Tenhle ten lom, kromě 8 vesnic a osad, pohltil i Komořanský jezero. Kromě seriálu Pustina si tenhle ten unikátní zámek zahrál i Ve světě pod hlavou anebo v cirkusu Bukovský. Takže určitě zajímavé místo na návštěvu. Ta krajina pod zámkem, ten lom, působí jak z úplně jiného světa. A ještě to umocňuje hned vedle ta stavba toho barokního zámku. To je prostě neuvěřitelný. Ještě než byla Pustina, viděl jsem fotky zámku Jezeří, tak jsem si myslel, že je to nějaká fotomontáž nebo něco. Tohle je neuvěřitelný. Ještě taková malá zajímavost. Když bolševik drancoval kvůli hnědýmu uhlí veškerý zdejší okolí, tak se taky postaralo o to, aby tenhle ten zámek nebyl v mapách. Když se podíváte do autoatlasu z konce 70. a 80. let, tak tam Jezeří prostě nenajdete. Jo? Naštěstí, podobně třeba jako kostel Panny na Nebevzetí v Mostě, byl i zámek Jezeří pro bolševiky už moc velký sousto. Takže sice na okraji lomu, ale zůstal stát. A když jsme u těch totalitních režimů, tak po okupaci Německem sloužil chvíli tento zámek jako sídlo SS a později tady sídlila posádka k hlídání zajatců. Po válce si tenhle ten zámek předávali jednotlivý bolševický instituce mezi sebou. No a výsledek vidíte za mnou. Je to prostě schátralý kus historie. Momentálně na zámku probíhá rekonstrukce, která započala teda už před 30 lety, ale přesto je přístupný veřejnosti, takže šup do Jezeří. Super je, pokud jste tak líní jako já, že z parkoviště je na zámek doslova pár kroků. No a stejně jako většina krušnohorských silnic, a protože teď jsme v Krušných horách, tak je i cesta na zámek docela zábavná. Jenom prosím vás, bacha, ta cesta je poměrně úzká, tak nedělejte zas úplný kraviny. To je ode mě dneska všechno. Tohle byly 3 místa, kde se natáčel seriál Pustina a zároveň na mě udělali nějaký hlubší dojem. Tak jsem se o to s váma chtěl podělit. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám dnešní díl líbil nebo nelíbil, jestli se vám díly, kde hledáme různý filmový a seriálový místa, líbí. Případně mi můžete dát tip na nějaký jiný místo. Samozřejmě budu rád, když mi dáte odběr všude tam, kde jsem. Mějte se krásně a uvidíme se zase brzo. To bylo vaše plešatý hovado.